Když se vás zeptám, co pro vás znamenají karty, mnoho z vás najde mnoho asociací, které k vám přijdou. Hráli jste si už někdy s kartami? Zažili jste výklad s kartami? Prošli jste andělskou terapií? A máte pocit, že vám karty mohou říct více než jenom popis symbolů? Pojďme společně objevit nové možnosti a hranice karetních her a vy sami zjistíte, jakým způsobem vás tyto karty dokážou posunout kupředu. Právě držím v ruce jednu kartu z 54, které jsou obsahem balíčku. Já ji mám s většinou, tak abyste ji lépe viděli a velmi ráda vám popíšu, co se na těchto kartách nachází. První jsou to takové hezké obrázky. Když říkám takové hezké obrázky, jsou to abstraktní obrázky, ale pozor, jsou to autorské fraktály, které jsem tvořila s tím, aby vystihly informaci této karty. Abstraktní obrázek je velmi důležitý pro probuzení vaší intuice, vaší vizualizace a také práce s vaším podvědomím, což už popsal Carl Gustav Jung, který o tom hovoří a objevil náš vnitřní svět a je vlastně autorem hlubinné terapie. Takže teď prostřednictvím fraktálům nahlížíte sami do sebe, do svého vlastního vnitřního zrcadla. Toto je první část té karty, takzvaná první vrstva, obrázek. Jak s ním pracovat? Vy si můžete balíček karet rozložit na zem, na stůl, kamkoliv je vám libo a vybrat si obrázek, který se vám líbí a s tím pracovat. Pro ty ostřílené bardy v karetních hrách doporučuji, aby si vybrali obrázek, který se jim až tak nelíbí, protože určitě zde je zakopané téma, které mohou skvěle vyčistit a nastavit nové hranice svého poznání. Druhá strana karty obsahuje celkem 5 částí. Těchto 5 částí si nyní popíšeme. První část je název karty a myšlenka. Říkáme tomu motivační část. To je část, která vám přinese možná trochu jiný pohled na věc, na téma, které jste si vytáhli. Druhá část je terapeutická, která vám pomáhá zpracovat emoce a pocity, které se tématu dotýkají. Můžete buď zpracovávat pozitivní část emocí, anebo zpracováváte negativní část emocí. Tato část vám také ukazuje, které z poklepových témat, schémat a témat používáte. To znamená, řídíte se podle obrázku a podle schématu, které jsou zde uvedeny. Třetí část je otázka. Otázka je stará sokratovská metoda, která se užívá k postupu do budoucnosti. Zase získáváte jiný pohled na věc a získáváte hlubší vhled do tématu. Další částí zelenou v tomto případě je úkol, což je praktická část pro vás, kterou ve svém osobním životě či pracovním životě vykonáváte. Řídíte se podle úkolu, který je zde zadaný, vy ho vykonáte a tím provedete akci do svého života, do své reality. Poslední část je takzvaná relaxační část, která obsahuje barvy a esence. Tato část terapeutické karty je navržena tak, aby vás podpořila na cestě k emocionální vyrovnanosti. Součástí balíčku Tajemství epigenů jsou také dvě hry, kde vy fyzicky provádíte výklad s těmito kartami a získáváte nové informace. Tyto dvě hry vám pomohou se podívat do vašeho vnějšího světa a do vašeho vnitřního světa. Takže pojďme si říci, jaké dvě hry to jsou. Je to kruh moudrosti, to je právě hra, která vám přinese rychlý přehled, co se děje ve vašem životě. To znamená, nacházím se v situaci, že jsem zmatená, nebo se rozhoduji v nějaké situaci, potřebuji získat nové informace, mohu rychle a jednoduše použít hru kruh moudrosti. Druhá část je ta hra, která se jmenuje celistvost. Hra celistvost pracuje s naším vnitřním prostředím a ukazuje na to, co vnitřně prožíváme. Protože mnohdy si nasazujeme ve svém životě různé masky na obličej, hrajeme různé hry a hrajeme taky různé příběhy, ne úplně vlastní. Tato hra vám ukáže, jak se skutečně uvnitř cítíte a co máte
udělat pro vaši celistvost, tak, abyste se cítili integrovaní, celiství a hlavně pevní v kolenou, v nohách a ve svém životě. S kartami Tajemství epigenů pracujeme dvěma způsoby. Pro osobní užití a pro terapeutické užití. Co mi přinese mé osobní užití, používám karty sám pro sebe, pro svůj osobní rozvoj, pro své otázky, které se dotýkají mého osobního i pracovního života. A ty karty mě pomáhají k tomu, abych konal kroky, které potřebuji ve svém životě skutečně učinit. Máte zde sebekoučovací část, máte zde terapeutickou část, máte zde úkolovou část, to znamená fyzicky provádíte úkol a tu poslední část, relaxační, to je takový bonus pro vás, abyste se cítili velmi dobře. Profesní část karet Tajemství epigenu přináší komplexní pohled na sezení s klientem. Vy jako profesionál získáváte nové možnosti, jak s klientem pracovat. Je to velmi důležité a části pro vás ulehčující, protože klient si v podstatě na všem pracuje sám a vy se stáváte jeho průvodcem. Dostáváte tam novou paletu technik a možností, jakým způsobem provést sezení s vaším klientem. Součástí souboru Tajemství epigenů je také kniha. V této knize naleznete mnoho důležitých informací. Za prvé jsou tam popsány poklepová schémata, jakým způsobem provádíte terapii. Za druhé naleznete zde informace o tom, jakým způsobem pracujete s esencemi a barvou. A za třetí ke každé kartě zde naleznete výklad, popis, širší popis tématu, který jste si vytáhl při své terapii, při své práci s kartami. Co je nového a co je pro vás skutečně velmi přínosné, je také bonusová videosekce, kde se společně potkáme na jednotlivá témata. Vysvětlíme si a fyzicky si ukážeme, jak se poklepává, jakým způsobem se pracuje s barvami, esencemi a jakým způsobem se pracuje s kartou samotnou. Pojďme na rekapitulaci. V ceně 480 korun získáváte 54 unikátních karet plus výkladovou knihu. A ještě k tomu nyní získáváte bonus, videobonus, který je v hodnotě 1990 korun a vy ho máte právě zdarma. A protože je právě vánoční čas, tak dostáváte i malý dárek k tomuto nákupu. Je to autorská koupelnová sůl s vonnými esencemi. Získání Tajemství epigenu je velmi jednoduché. Klikněte na tlačítko, které je uvedeno zde pod videem a karty již putují k vám domů.